vražda. Ano, chcete vědět, koho zavraždili? To mi taky. Ale prosím, něco dále k tomuto tématu vám prozradí velmi blízká přítelkyně zavražděného. Helena Vašoustová. Dobrý den. Jak už vám tady paní komentátorka řekla, zavraždili tady včera jednu moji blízkou přítelkyni. Jmenovala se Eliška Salámková. Eliška vůbec nemá ráda salám, jenom gotaj. Vždycky si ho brala 10 kilo domů. Měla ráda hlavně na plátky ho nasekanej. Byl velmi dobrý. Její manžel Ivo Salámek měl velkou klobásu. Ona si ji rád dává do pusy. Byla velmi chutná. Dobrý den, jsem tu zpět. Paní Vašoustová vám řekla něco o paní Salámové. Ano, a chcete vědět, kdy se ta vražda přesně stala? Stala se tamhle na poliklinika B. Ano, dříve jsem tady pracovala. Ano, dříve jsem byla doktorka. No, nejsem někoho zabila, ale pardon, já to neměla zmiňovat. Ale prostě je to tady krásná ta příroda. Ano, máte rádi salám? Teď vás zavedu za panem Salámkem. Ten nám něco poví o své ženě. Dobrý den, pane Salámku. Co nám řekněte? Dobrý den. Co to něco říct o mé ženě? Ano. Kvůli ní jsem se založit své řeznictví. Ano, aha. Byla to pro mě ztráta. Ještě doteď truchlím, jako to jsem si ostřila svoji bratku. Ale neprodlužíme zármutek klobásy, ale přijde za mnou. Ano, nám je to teda velmi líto. Da da da